Pana je do kolen. Za něma milá vyprovodňa, malučka, chvílečka do dňa je. Za něma milá vyprovodňa, malučka, chvílečka do dňa je. Město Otrokovice se již tradičně představuje na mezinárodním veletrhu cestovního ruchu Region Tour na brněnském výstavišti. Stejně je tomu i letos, a tak od 16. do 18. ledna se na stánku Otrokovic v rámci expozice Zlínského kraje mohli návštěvníci veletrhu seznámit s nabídkou turistických atrakcí a zajímavostí našeho regionu. Určitě 100% ten význam má. Je to možnost, jak prezentovat Otrokovice a náš region kolem Otrokovic na tomto veletrhu, nalákat lidi, aby prostě navštívili Otrokovice. Máme čím nalákat určitě. V létě jsou to ty otrokovické letní slavnosti, které jsou, řekl bych, třídenní, to znamená, je tam velký program, závody dračích lodí, kapely slavné. Věřím, že se to bude rozrůstat, ty otrokovické letní slavnosti, protože je to určitě spojené s dobrým pivem, s dobrým pitím, tak je určitě možnost přijet na kole. Máme zde cyklostezky, máme cyklostezky do Zlína, máme tam Baťův kanál, cyklostezku kolem Baťova kanálu, takže dá se přijet po vodě, na kole, dá se i pěšky, takže tímto bych rád pozval všechny lidi, aby navštívili Otrokovice. Mimo slavnosti tam máme další akce, rozsvícení vánočního stromu. Jsou tam společenský dům od známého architekta Karfika, takže máme co ukazovat a máme čím lákat. Otrokovický stánek je součástí expozice Zlínského kraje. Město na přípravě veletrhu úzce spolupracovalo s centrálou cestovního ruchu Východní Moravy, která pro Zlínský kraj veletrh zajišťuje. Já považuji veletrhy cestovního ruchu za velmi významné, velmi důležité. Konkrétně brněnský veletrh patří ve svém segmentu k těm největším a když to tak vezmu, tak nakonec Brňáci, Olomoučáci a Ostraváci k nám jezdí nejvíc, takže prezentace tady v Brně jednoznačně ano. Právě účast města Otrokovice na jednom z nejvýznamnějších veletrhů cestovního ruchu ve střední Evropě přináší i pozitivní výsledky. Já bych řekla, že Otrokovice si stojí rok od roku líp. Přece jenom ta provázanost na infrastrukturu, která je spojuje s Baťovým kanálem, s cyklostezkou, Otrokovicím přinesla něco v cestovním ruchu, co doposud neměli, takže rok od roku si nám Otrokovice stojí líp. Účast na mezinárodní akci vyžaduje pečlivou přípravu od výroby propagačních materiálů až po zajištění cateringu. Na Region Tour se začínáme připravovat v podstatě půl roku před jeho samotnou akcí, čili půl roku to trvá, ono půl roku, než si vydiskutujeme, jak ten stánek bude vypadat, kdo tam bude, co tam bude. A já bych sem chtěla nesmírně poděkovat všem zástupcům turistických oblastí, protože oni letos přispívali i finanční částkou k tomu, aby jsme tu expozici mohli mít. Samozřejmě nebyla to částka velká, on to z těch největšího podílu pokryl Zlínský kraj, ale třeba právě Otrokovice nám přispěli velkou částkou, víceméně ten příspěvek oblasti Zlínska uhradili hlavně oni. Účasti na brněnském veletrhu cestovního ruchu jsme využili také k tomu, abychom se zeptali, co nabízejí turistům okolní regiony či instituce. Hned na začátku se nám podařilo zastihnout ředitele Valašského muzea v přírodě z Rožnova pod Radhoštěm. Tak já jsem za prvé rád, že tady můžeme vystavovat, spolu vystavovat se Zlínským krajem. A my samozřejmě nabízíme to, že máme obrovské bohatství v našich valašských chalupách, které prezentujeme. A máme obrovské bohatství v tom, že tam nabízíme v podstatě živou kulturu. My pro letošní rok jednak slavíme 90 let Valašského muzea v přírodě v Rožnově pod Radhoštěm a máme akce, které toto chce připomenout a oslavit. Kromě toho nabízíme v podstatě 43 akcí Valašského roku, což když si vezmeme, kolik je týdnů, tak v podstatě každý týden nabízíme nějakou akci, některé víkendy třeba i dvě. Máme několik jako známých festivalů, některé akce, které zařazujeme znovu,
Kromě toho máme 10 výchovně vzdělávacích pořadů, které jsou určené pro děti. Kromě toho máme třeba náboženské obřady, jak v katolickém kostele, tak v evangelickém kostele. Myslím, že ta nabídka pro letošní rok je velmi široká. V loňském roce jsme měli rekord v počtu návštěvníků a já pevně doufám, že ta naše nabídka pro letošní rok je taková, že ty návštěvníky zase přivede. Sousední Kroměříž chce zase lákat turisty docela zajímavým způsobem. My propagujeme letošní sezonu, která je celá zaměřená jednak na filmovou turistiku, protože jak víme, tak v Kroměříži vznikla celá řada velmi úspěšných filmů, včetně Oscarového Amáda Miloše Formana. No a protože máme několik významných výročí, které přesahují rámec České republiky, jako je rok 1885, kdy se v Kroměříži střetl císař Alexander s rakouským císařem Františkem Josefem, tak si připomínáme tuhletu událost. Takže to jsou dvě velké akce v Kroměříži. No ale kromě toho samozřejmě vždycky rádi přivítáme návštěvníky na zámku, vždycky rádi přivítáme návštěvníky v muzeu Kroměřížska a samozřejmě i v muzeu Karla Kryla, které je od loňského roku nové. Květná zahrada je opět otevřena? Květná zahrada je opět otevřená, ona byla otevřená vlastně po celou dobu, ale v nějakém omezeném provozu. Nicméně od loňského září je otevřená v mnohem krásnější, bombastičnější podobě. Prakticky 1/3 prostoru, která je dnes k vidění, doposud k vidění nebyla. Takže i návštěvníci, kteří pěknou květnou zahradu znají, poznají úplně nová zákoutí a budou mít i z ní úplně nové pocity. Vedle stánku Otrokovic se tradičně představují také Napajedla se svou nabídkou volnočasových aktivit. Pohodu při řece Moravě v sedle kola, po případě v sedle koní z Řepčina Napajedelského. Snažíme se nabídku každý rok rozšiřovat pro turisty, kteří zavítají do naší oblasti, takže není to u nás už jenom o tom, že bychom byli vhodným startem pro turisty, je to i dobré cílové město, protože nabízíme ubytování přímo u vody v rekreačním středisku Pahrbek. Snažíme se i město pro turisty obohatit nabídku, takže neustále rozšiřujeme expozice v našem novém Napajedelském muzeu v objektu kláštera. V letošním roce pokračujeme další expozicí novou z dílny nebo z tvorby vlastně designéru Fatry s tím, že bude věnována také 80. výročí založení tohoto podniku a bude navazovat na stávající expozici hraček, kterou již máme. Ukážeme i nové hračky, které Fatra vyrábí a bude to pod takovým názvem Staré hračky vítají nové hračky. Budeme rozšiřovat dále expozici o historii Napajedel, bude to obrazově zmapované architektem Šimečkem vlastně výjevy z dějin Napajedel. Máme tam, myslím si, úžasný tým v infocentru, takže informace a všechno spolu s kavárnou v novém klášteře, takže toto je to, co může nabídnout město samo za sebe. Samozřejmě snažíme se o spolupráci s dalšími subjekty, se zámkem a s Hřebčínem a budeme se snažit tu nabídku pro turisty rozšířit i o aktivity a možnost návštěvy tady těchto subjektů. Jako poslední jsme se zastavili u expozice Lázní Luhačovice, kde jsme se zajímali o průběh uplynulé sezony. Lázně Luhačovice přijeli do Brna se svojí novou nabídkou pro rok 2015, která obsahuje 19 pobytů pro samoplátce. Jsou to pobyty, nebo je to nabídka od léčebných pobytů přes relaxační, regenerační až po wellness pobyty, samozřejmě včetně víkendových pobytů. Tak jako se nám v posledních letech osvědčila, díky které v loňském roce přijelo do Luhačovic nebo do Lázní Luhačovice akciové společnosti přijelo nejvíc hostů v historii. V loni jsme měli přes 33 tisíc klientů, takže to je opravdu o více než 3 tisíce klientů, nebo je to o 3 tisíce klientů více než v roce 2013 a je to opravdu nejvíce v historii. Lázeňské pacienty letos potěšila změna zákona, která opět přiblížila lázeňskou péči širšímu spektru žadatelů a také umožnila kvalitnější léčbu.
Jedná se o změnu, kdy od 1. ledna začal platit indikační seznam, nový indikační seznam, ale ve formě opravdu zákona, zákonné normy, kdy indikační seznam byl doposud ve formě vyhlášky ministra zdravotnictví, teď teda vyšel nebo začal platit jako zákonná norma. A je to vlastně norma, která říká, kdo může do lázní, na jak dlouho může do lázní, s jakým onemocněním a tak dále. A jde o to, že to je ta úprava toho indikačního seznamu z roku 2012, kdy v roce 2012 naposledy byl vydán jako vyhláška ministra zdravotnictví, tehdy ministra Hegera, a byla velmi restriktivní vůči tomu, kdo může do lázní a kdo nemůže. A teď došlo k částečné nápravě nebo částečnému vrácení zpět. Není to úplně návrat před rok 2012, ale je to výrazné zlepšení. Takže došlo k tomu, že některé indikace se prodloužily na délku opět 28 dnů, to znamená 4 týdnů u dospělých pacientů. Mohou jezdit chroničtí pacienti opět opakovaně do lázní, takže není tam jednou a dost, dvakrát a dost, ale mohou skutečně chronici jezdit opakovaně. A další některé administrativní problémy ve vztahu k termínům, lhůtám se odstranily, takže celkově by měla být lázeňská léčebná péče v České republice dosažitelná pro více občanů České republiky.